Johnny Cage. Oh yeah. Když jsou ty rozhovory s těma hercema, že jo, o tom filmu, tak všichni prostě mluví, jo, práce s tím režisérem byla úžasná, i když je to největší sračka ten film. Film byl dobrý, příběh skvělý, práce s režisérem byla úplně libová, prostě všechno super. Jo, by bylo docela zajímavé natočit něco, ty prostě hovno, sračka to byla. A jak si ty pracuješ se mnou? To je hrozně, ty vole, to je hrozný. Tak, co takhle, teďka nějakhle zmáčknu, jo, tady se takhle můžeš dechat. Jo, dobrý. A tak zaklepej na tu moji ruku, až nebudeš moc, jo? Počkej, ještě můžeš. A třetí závodnice Míša. No, tak ten nos nepřejte. Já jsem vždycky odmála byla takový trošku jako puclík, jo? Takže já kdybych se nehejbala, tak bych jako fakt puclík vypadala, no. Sportovala jsem pořád, jenom jsem vždycky jako víc inklinovala k takovým spíš jako míčovým a kolektivním sportu. Bohužel pak přišly úrazy. A o nějakých výronech, kotnících, to už ani jako nepočítám, jo, jako. Ale bohužel přišlo něco horšího a to koleno teda. A já jsem si během toho, co jsem hrála, tak jsem si 4x koleno jakoby vykloubila. Bohužel jsem musela podstoupit 3 operace. Zase má to pravý rameno, tendence vypadá. Šel jsem až moc jakože do špatného úhle, když jsem dával ty ruce u sebe takhle, tak touhle rukou jsem omylem sjel takhle, jak jsem dal hlavou dolů, tak jsem mu toho vyhodilo rameno. Proč jsi ho nahodil? Já jsem si ho nahodil. Takže jsem si říkala, no co já teda jako můžu dělat, no, tak měla jsem na výběr jako třeba šachy, jo, nebo začít chodit do posilovny. Ty šachy mě moc nebavily, no, tak jsem zašla do té posilovny se podívat a já nevím, že mě to jako nenadchlo dřív, no. Mně se líbily vždycky jako ty filmy s Arnoldem, se Slájem a s podobnýma prostě týpkama, Van Dammem a tak. Jsou takový, že sportovní, jakový jako udělaný. A říkal jsem si, ty jednou bych chtěl být jako oni, no. To bych se teda nechtěla přiblížit. Já chápu, no. Ale že bych já měla zrovna nějaký idol, tak to se fakt říct nedá. Já jsem si prostě jela podle svýho, když to tak vezmu. No. Já jsem si sama byla svým takovým vzorem, idolem, protože jsem chtěla něco dokázat. Já si připadám jako hrozná sračka, abych pravdu řekl. Tohle býval hrudník. Tady býval biceps. Až bude víc času na cvičení, což nebude, ale já si ten čas prostě udělám, teďka je to takový debilní, no. Ludvík mi vychází hodně vstříc, takže fakt proti němu nemůžu říct žádný křivý slovo. Hodně ze začátku mi pomohl a pomáhá mi pořád, jako já v posilovně mám samý prostě výhody, jo, a je to prostě dobrý, no. Vychází mi hodně vstříc, i co se týče prostě finanční jako situace, že jo, co se týče vstupního třeba, co se týče všech tady těch věcí. Mám ho rád, je to prostě Ludvík, že jo. Třeba Jakub Hašpl, že jo, to je prostě vlastně mladý člověk, který samozřejmě bych mohl dokázat daleko víc, než dokázal, nicméně vždycky, když jsme připravili tohoto člověka na závody, byť i takhle mladýho, tak on vždycky vyhrál a dokonce i absolutku. No, jak bys teda charakterizoval sebe? Ne, tak já nevím, takový renesanční člověk, ne, takový flákač, no, takový renesanční flákač. Proč jsem si vybrala medicínu? No a víte, že já ani nevím. Já když nad tím takhle přemýšlím, tak mě možná asi k tomu vedla ta moje ambicioznost. Potom asi možná to bylo i tím, že ty operace kolena a celkově, jako jak jsem se dostávala víc do toho nemocničního prostředí, tak mě to možná se začalo zajímat víc. Proč tak malý balen? Pojď si to zkusit se mnou. Já... A uvidíš, že? Nejsi si sako. Já ti tady dám 1 kilovky. Jo, taky pindíky malý. Půjdu si to. Tak a budeme kroužit, jo?
Těžší váhu bych to těžko nevládnul. To je takový hezký prokrovovací cvik, tady to je docela dobrý na definici. Když je člověk celá v přípravě na závody. Když by si měl zaspomínat na tvůj první soutěž, tak co ti nejvíc utkalo v paměti? Že jsem ji vyhrál. Já když jedu na soutěž, tak jezdím vyhrávat. Jo. Proč bych tam jezdil, když bych to nevyhrál? No, to je přece zbytečný tam jezdit, ne? Vytoči. To soutěžení vyžaduje opravdu disciplínu, jo, a vůli. Po té dietě, když už člověk může zase být jako v podstatě normální a jíst normálně, tak je neuvěřitelný, co to udělá s těma chutěma. Ježiš, já jsem přibral 12 kilo za dva dny, jsem přibral nebo nějak tak. Já jsem fakt měl chuť na všechno a chtěl jsem to všechno tak maximálně hned a zkombinovat, že jsem prostě vzal steak, nějaký vepřovej steak a namazal jsem si ho nutelou a pak jsem to žrál. Jako. Já jsem měla taky něco podobného, jako že jsem jedla a jedla, co mi přišlo pod ruku. No. Taková ta doba, kdy se odzávodilo, lidi pak nabrali 20 kilo a pak se schazovali, že, aby se připravili k nějakému období závodnímu, to už je pryč. A dnes vlastně díky těm doplňkům výživy a striktně držení celoroční diety, spousta lidí, kteří závodí, tak si dokáží udržet velmi dobrou formu po většinu části roku. Mixoval jsem si krutu z rejží, byl jsem to ve škole, že jo. Vždycky jsem takhle šel po té chodbě, takhle jsem to tam míchal, tu bílou tekutinu. Jo. Pak jsem vždycky takhle každému chtěl dávat napít, a nikdo nechtěl. Chtěl jsem nasejat profesory, co mě nechtěli nechat jíst po hodině. Protože pití nám povolili jídlo, ne? Tak jsem jídlo pil. Jako kulturistika není soutěž jedlíků. Kdyby prostě měl sebe větší svaly, ale měl je prostě pod tukem, že jo, tak je to hnusný a nic jako nevidíš. To zlatou medaili obdrží číslo 25 Jakub Hašpl. Závodníci se hodnotí podle symetrie postavy, je to solový rozvoj a pak takzvaně vyrýsovanost nebo ta definice těch jednotlivých solových partií. Jo, ta příprava byla fajn na můj poslední soutěž. Předtím jsem měl tu roční pauzu ve cvičení a potřeboval jsem prostě asi víc zabrat. Jo. Bylo to hodně narychlo, fakt 2 měsíce před soutěží jsem ani nevěděl, jaký den vůbec ta soutěž je. Hecnul jsem se v hospodě s kamarádkou, že prostě kdybych na tu soutěž šel, takže ji vyhraju, což jsem teda jako dokázal. Fénix, víš, se vždycky. I na ten YouTube jsem víc hrdej, než na to, že jsem 3x nebo 2x vyhrál republiku a 3x Čechy. Každý rok někdo vyhraje republiku, jo. Není nic nějak výjimečného vyhrát tu republiku. Jo. Ale 20 milionů zhlédnutí na YouTube mám jenom já, jo, tady v České republice. Přineslo mi to jako mnohem širší zájem veřejnosti. Že jo. Ono jako na soutěžti dojde třeba 500 lidí, jo, a to video vidělo 20 milionů lidí, jo. To je prostě rozdíl. Třeba jako, že tam cvičím jenom biceps, no. Že prostě pořád cvičím biceps tady, že asi pravděpodobně beru steroidy, což taky není pravda. Nějaká na ně seru, ať si myslí, co si chtějí, jako to je zbytečně vysvětlovat, no. Jsou zabedněný, no. Jako tam většina lidí, jako většina normálních lidí pochopí, že asi bílkovina není jako anabolický steroid. A teď já teda schválně zkusím držet tu činku, no. Takhle, jo? No ale to si říct, to bylo tady, aby se ty budeš další domů. A můžeš jít sam... do dřepu k tomu. Neupíry se, zastydneš. Nemáš tu jenom. A ta levá už nemůže. A pět. Ale už držím 6 minut. Ty! To už máš lepší, ne? Já jsem soutěžila vlastně jeden rok, jednu soutěžní sezónu. Začalo to mezi těmi ženami, teda tím třetím místem. Pak bylo mistrovství Čech, kde jsem byla první. Pak bylo mistrovství České republiky, tak tam jsem taky vyhrála. Tohle to je z té Evropy, bronz. Si nedokážete představit, jak je to těžký ta medaile. To je asi ta nejcennější, to stříbro z toho světa. Nemáme pumpičku. Už jsem tu země kouli, ale už ji asi neudělám.
A v posilovně ji udělám s medicimbalem. No, on s tím nohy vždycky sletí, protože má 3 kila. Víš, že takhle pouzoval? No, vím. Řekneš nám to? Ty to řekni. To byl Arnold. Ano. Takhle pouzoval Arnold. Zase svíček jsem vyhrál 3x, z toho 2x absolutně. A mistrovství republiky jsem vyhrál 2x. No, všechno to bylo teda v dorostu a v juniorech, v mužích jsem nikdy nezávodil. A ani na žádnou mezinárodní soutěž jsem nikdy nejel, i když jsem chtěl, pak jsem si to rozmyslel a... Když jsem viděla, jaká je úroveň na mistrovství světa, tak mě se tam ani jet nechtělo. Jsem na ten svět jela s tím, že jen tak, jako jo, a to bylo to moje překvapení větší, když jsem pak tam stála na druhém stupínku a byla jsem vicemistrně světa a já jsem se tam úplně rozbrečela na tom pódiu, jo. Vicemistrně světa. To zní dobře. Byl jsem na reprezentačním soustředění, tak jsem to jednoduše vzdal. To já jsem byl v přípravě na soutěž 4 týdny. Jo? Některý kluci jsou třeba 3-4 měsíce, jo? Ale prostě už se mi nechtělo držet 5. týden dietu. A pak byl další důvod byl takový, že bych to prostě nevyhrál, jo? Že bych tam měl do počtu a to já prostě nechci. Měl jsem hodně zajímavých možností, ale hodně jsem jich nevyužil. Vlastně naprostou většinu jsem jich nevyužil. No. Nejel jsem na Floridu kvůli přítelkyni třeba. Takhle. Jo, což teďka zpětně si uvědomuji, že jsem asi měl jet. No. Jsem asi udělal špatně. No, není to jako ta posilovna na Muscle Beach, ta venkovní. No, to ne. To je česká verze. Česká verze. No, já spíš moc jako nefunguju. Za prvý na to má velký přičinění ten úraz toho kolene. A momentálně ještě se jako na mém zdravotním stavu podepsala artroza. Jo, takže já už jsem taková docela na odpis, teď ještě mám problémy s kyčlí. Takže teď ten volný čas netrávím vyloženě už jenom v posilovně, no. Tak spadl jsem na loket před 3 týdnama, pořád to dost bolí, ale hlavně se tam něco pořád hejbe a vypadá to, že tam je něco odchlíplýho, co tam prostě nemá být, ten druhý loket vypadá jinak než tenhle. Nechci říct jako, že budu sportovat, ale budu se snažit hejbat, no, protože tak jako je, ten pohyb je droga, jako jo. Spíš mě mrzí to, že musím všem jako vysvětlovat, že už z těch zdravotních důvodů to moje soutěžení nadále jako asi nevidím, jo. Nesnáším čekání, zvlášť v nemocnicích. Jako když jsem nějak vybou pár kilomí, tak jsem se sama sobě hrozně líbila, takže si to nechci jako nechat takhle utíct, no. Já to řeknu jako na rovinu, no. Co si budeme povídat, jako v dnešní době je docela důležitý vypadat třeba dobře, že jo, jo. Jako marná slava, ta genetika hraje obrovskou roli. Jako každý může posilovat, každý může zlepšovat své zdraví, každý může zlepšovat svoji kondici, ale málo kdo, to říkám na rovinu, já jsem v tom přes 40 let, málo kdo může být dobrým závodníkem v kulturistice. Já potom, co jsem se už vlastně jako dozvěděla a co s tím kolenem všechno mám, tak by se mi to asi stalo i v běžném životě. Aspoň ten volný čas teď můžu trávit s tím přítelem, no. A do fitka chodím, tak už mě nic nebolí, no. Arnolda Schwarzeneggera mám rád. Měl jasný cíle, který si stanovil a který jich dosáhnul, no. Takže prostě to je hrdina. Jako já jsem si tak nějak jako stanovoval ty cíle, ale tak jsem jako taky jich nějak víceméně dosáhl a třeba si ještě nějaký stanovím. Napadlo mě, že bych měl soutěžit do Ameriky. Co se týče té mojí sportovní kariéry, tak jsem takový Fénix jednou byl, všem jsem to natřel. A myslíš, že se to stane ještě jednou? Tak klidně by se to stát mohlo.